Možná si ještě vzpomenete na prvního učedníka Darth Sidiouse, který se jmenoval Darth Maul. No a tenhle ten týpek nebyl zrovna pověstný tím, že by byl nějak moc trpělivý, jak jste si možná všimli v tom jednom filmu, kde jste ho mohli vidět, ale dejme tomu, že i v animovaných sériích a komiksech s ním je to celkem znát. No a v tomhle videu se podíváme na to, jak se ho Darth Sidious pokusil naučit trpělivosti. Ale než se k tomu dostaneme, pamatujete si ještě na Surfshark VPN? Je to služba, která obsahuje všechny nástroje na to, abyste byli na internetu v bezpečí. To samozřejmě znamená vpn ale i program na management hesel, který obsahuje HackLock, což znamená, že vás informují, když vaše hesla uniknou do online databází a jak jsem říkal už minule, když jsem je propagoval, tak VPN je tady pravděpodobně to hlavní, kvůli čemu budete vlastně chtít za tuhle službu platit, protože díky ní vás už nic nezastaví od sledování věcí, které nejsou určené pro naší zemi, takže budete mít dvakrát tolik filmů na Netflixu a tak podobně. Nově má navíc teda Surfshark super cool hyperspace update, takže když měníte server, ke kterému jste připojení, tak se můžete cítit jako Han Solo a to je absolutně skvělý. Další skvělá věc je cena, která je s promokódem MEDOJET jenom 2 dolary za měsíc, což je fakt málo. Takže pokud hledáte nějakou výpěnku, Surfsharka vám určitě můžu doporučit. Ale teď už ke komiksu. Na spodních úrovních korusantu přichází za Zekem Pierrem lupičem k pronajmutí maskovaná postava. Zloděj z toho není zrovna nadšený, vždyť říkal kartelu Kajtis, že pracuje sám. Maskovaný odvětí, že zabezpečení se zvýšily a také potřeba zajistit, že opravdu získáme jejich drogy. Klientová volba, pokrčí rameny lupič. Ale v tvém zájmu doufám, že se o sebe při boji postaráš. V tom nebude žádný problém, odvětí maskovaný. A my v tu chvíli vidíme, že to není nikdo jiný než Darth Maul. Zatímco jeho mistr si vytváří aliance na horních úrovních korusantu, Maul si začal budovat svoje vlastní, o mnoho paterníž, přímo pod nosem Jediů. A navíc k tomu používá jméno padavanky, kterou zabil. Mimochodem komiks, kde je ukázaný, jak se Mol hrozně horlivě snažil konečně získat první řádný zářesná. na jílci svoji světelný tyče a nakonec našel zajatou padavánku, osvobodil ji s pomocí nejatých lovců odměn, mezi kterými mimochodem byl i Cat Bane a vyhrál nad touhle padavánkou v duelu, po kterém ji zabil. Vyšel i u nás česky a jmenuje se Darth Maul, syn Datomiru a můžu ho vřele doporučit. Každopádně, jak Maul budoval svoje zločinecké impérium, zaslechl zvěsti o tomhle Zekovi prý je nejlepší na korusantu. Historky o jeho dovednostech byly tak přehnaný, až Mola napadlo, že by mohl být force sensitive. No a tak si Piera najal jménem svého kartelu. Zatím možná nemá povolení lovit Jedi, ale to, co vybudoval tady dole, mu umožní najít jinou kořist. Oba mezi tím dorazí na místo, kde má proběhnout obchodní schůzka, kterou se chystají překazit. Pierre zadrží Mola od předčasného útoku a řekne mu, že kupci tu ještě nejsou a nemá cenu teď útočit, protože by stejně neunikli předtím, než dorazí a lepší je překvapit všechny najednou. Ví to díky svým zkušenostem, nebo je to něco víc? Přemýšlí Mol, ale pak už kupci dorazí a obě strany začnou jednání. Nemá cenu dál čekat, pak začne boj a během něj to Mol ucítí. Ucítí, jak se síla hýbe kolem Zaka. Je dost neobratná, evidentně nemá žádný trénink, ale i tak je znát, že má potenciál. Kdyby zvyčkal, až dokončí výměnu, věděli bychom, kde je ten skarn vlastně schovaný, řekne Pierre, když je povšem. Určitě ho zvládneme najít i tak. Odvětí Moll a zak se pustí do hledání. Poslední test. poslední, Poslední test. Říká si Sid, zatímco Lupič se pustí do hledání. A tady to je zas. Vycítí mol nepatrné pohyby síly, jak zek najde kufřík s drogama. Mohl být Jedi, mohl soudit lidi z chrámu, místo toho hně mezi odpadem, přímo pod jejich nohama. Nikdy se nedozví, čím mohl být přemýšlím mol, zatímco Zak Pierre mluví o biznisu s drogama, ale nestihne dokončit celou svou myšlenku, protože sidský učedník využije sílu, aby ho probodl kusem kovu. Rána od světelného meče by totiž i tady mohla vzbudit až moc pozornosti. Navíc na tuhle kořist nebyl třeba. Lov byl až moc snadný a nepřinesl žádné uspokojení. Můj hlad a hněv pokrvy je stejně hlasitý jako předtím. Lorde Mole, tvé bláznivé riskování přitahuje pozornost Jediů. Vyškolí ho Palpatin, když se vrátí. Byl jsem opatrný, Lorde Sidiusy. Nenechal jsem žádné stopy, které by k nám Jedáje mohli dovést. Odpoví mole. A utiší tento lov tvou touhu po krvi. Zabíjení čedajských zbytků Riskování všeho, co jsme vystavěli, i plánů do budoucna. Stojí to za to? zeptá se Palpatín. Ne, mistře, spokojený budu, až bude celý řád džedájů ležet v prachu a my budeme ohněm, který ho spálí, přizná Mol. Tvá nenávist tě udělala silným, ale nyní se musíš naučit trpělivosti, podotkne Palpatín. Jak neustále opakujete mistře, ale jak dlouho musíme sledovat tuhle čedájskou nákazu, jak se šíří galaxí. Už jsem se osvědčil v boji, Žid v život padavanky, který jsem vzal. Bylo to správné a byl to pouhý začátek. Oponuje Mol. Naučil se s mnohému učedníku, ale jestli si myslíš, že tvůj trénink je u konce, tak si stejný blázen jako zloděj, kterého si zabil, řekne Palpatín. A následně vezme Mola na výlet na planetu Malachor. Místo, kde si to kdy si vybudovali veliký chrám, který se jednoho dne pokusili dobít rytíři řádu Čedy. Ale při tomhle pokusu byla spuštěna zbraň chrámu a všichni na planetě se změnili na kámen. Od té doby je vstup na tuto planetu rytířům Jedi zapovězen, ale pro City slouží jako cená lekce. Palpatin to moc dobře ví a řekne Molovi pouč se z prachu našich předků. Mol se zhluboka nadechne a najednou má vizi. Vidí sám sebe v čerajském rouchu a nějaký chlapec, který je také zabrak, ho prosí, aby pomohl jeho rodině. Ne, ne, to nemůže být to, co jsem měl vidět, říká Simol. Obří monstrum najednou zautočí na něj i chlapce, který ho žádá o ochranu. Nejsem ochránce slabých, ale jsem lovec, neustále hladovým pokořisti. Uvědomí si mol a vrhne se na bestii. Po krátkém střetu se mu podaří probodnout hlavu. Najednou večeří s chlapcovou rodinou. Jeho matka děkuje a mluví o tom, jak jsou Jediové vždy tam, kde je třeba. Jsou nejsilnější bojovníci v galaxii, přidá se chlapec. Možná by nám tenhle nejsilnější bojovník prokázal čest tím, že u nás přespí, přidá se otec. To není kdo jsem, nejsem Jedi, běží Molo hlavou, zatímco vytáhne svou modrou světelnou tyč a pobije celou rodinu. Když se vrhá na chlapce, už má zpátky své sické roucho i červené čepele na zbraní. Čedájové jsou lež, která se šíří tohle zoufalou galaxií a já tuhle lež ukončím, řekne Mol, jenže najednou je kolem něj šero a tohle šero prozáří světelné meče. Desítky mečů. Mol je proti takovéhle přesile bezbraný. V tom se vrátí do reality a před ním stojí tleskající palpatín. Dobře, moc dobře. Řekni mi, můj učedníku, co jsi viděl? Zeptá se. Mnohé, můj mistře, odvětí Mol. Důležitější ale je, co jsi se naučil, pokračuje Sidius. Vstek. Pohání nás, ale na zastavení čedájů nebude stačit. Mají přesilu, a víru republiky, odpoví Momentálně, když budeme pečlivě plánovat, časem přijdou o obojí, odvětí imperátor. Naučil jste mě, že mé emoce, naučil jste mě, že mé emoce mě dělají silným, nechápe učedník. Ale a je to pravda, Trpělivost vypadá jako něco, co stojí v cestě sické vášni. Ale když budeme jednat bez rozmyslu, bez plánu, nikdy se nepozvedneme k bývalé slávě. Bojuješ dobře, tvé dovednosti jsou působivé, ale jenom jedna... Ale jsou jenom jednou částí skládanky, kterou budeme potřebovat ke zničení řádu. Pamatuj si, že zlost je nástroj, ne tvůj mistr. Zakončí celou lekci Darcidius a mol pochopí. A to už by bylo všechno k dnešnímu videu. Samozřejmě můžete kouknout do popisku, máte tam odkaz na Surfsharka. případně můžete dát odběr, like, dislike, napsat komentář a všechny ostatní věci. Extrémní díky vám všem za sledování a ještě extrémnější díky veškerým MVP patronům, jejichž úžasná jména můžete vidět právě teď napsaná tady na obrazovce. Mějte se a někdy příště.